Milé sestry, milí bratři, vážní přátelé, přeji vám všem požehnanou sobotu. Uplynul týden. Týden zase zvláštní. Týden, kdy jsme žili víceméně v osamění. Osamění možná v rodinách. Ale to ten společenský život, jako kdyby se nám ztratil. Díky Pánu Bohu, že ten týden je za námi. Ale já jsem vděčný Pánu Bohu také za to, že nemáme žádné zprávy od vás, že by někdo z vás byl vážně nemocný, anebo že by strádal. A tak děkuji Pánu Bohu, že vás provází i v tomto čase. Myslel jsem si, že dnešní úvahu klidně mohu nahrát ze svého domova. Proč vlastně chodit někam, kde stejně nejsou žádní lidé? A přece jenom jsem se rozhodl, že pojedu do modlitebny a že to nahraju v prostorách modlitebny, protože tady je místo, kde se s vámi setkávám a toto místo mi připomíná každého z vás a tady jste mi jaksi blízcí a tady mohu si daleko snadněji představit vaši přítomnost. Víte, tak jak věřím, že Pán Bůh je s námi a že Pán Bůh je přítomný tam, kde se káže Boží slovo. Já taky chci poděkovat a já věřím, že Bůh je přítomný i v této chvíli s námi. To chápeme a bereme vírou. Tak vy jste pro mě přítomní i v tomto sále v mé obrazotvornosti, v mé mysli. A tak se raduji z toho, že mohu být tady společně s vámi ve své mysli, i když lavice jsou prázdné a nikdo zde není. A rouška je důležitá, ale protože rouška je důležitá právě jenom v prostředí, kde někdo je, tak já si ji dnes sundám, ale jinak nezapomínejme na ní, nosme ji, protože chráníme tím druhé a chráníme také tím i nás. Já věřím, že až se to všechno skončí, že si potom budeme vyprávět spoustu zkušeností, jak Pán Bůh nás provázel a uděláme možná jakési odpoledne, kdy budeme vzpomínat a chválit a děkovat Pánu Bohu za to, že nás provedl tímto zvláštním časem. Ale jsem vděčný i Pánu Bohu za ten čas, že tady musíme jaksi intenzivně prožívat něco se svým Pánem Bohem. Tady také přicházíme i sami do sebe, čím ve skutečnosti jsme. Možná ještě chci zdůraznit jinou věc. Jak dnes je důležité to, abychom si umývali ruce. Jak dnes je důležité to, abychom měli čisté ruce. Abychom tu nákazu nerozšiřovali. A když někde musíme jít do obchodu nebo na nějakou veřejnost, okamžitě přicházíme domů a je příjemné v teplé vodě si své ruce umývat. A tak vlastně žijeme v jakési době akce čisté ruce. Akce čisté ruce. A já vzpomínám, a bylo to v roce 1998, tenkrát sociální demokracie vyhrála volby pod vedením dnešního našeho prezidenta Miloše Zemana, vyhrála volby na sloganu Akce čisté ruce. Také čisté ruce. Ale tady už to bylo míněno úplně jinak. Už to nebyl obraz hygieny, ale už to bylo obrazem zatočíme s tuneláři, zatočíme s korupčníky, vymítíme to Akce čisté ruce. Pozdější premiér to ještě dotáhl tak, že křišťálov je čistý až. Ale ve skutečnosti, když určitá doba skončila, tak co se týkalo korupce, tak jsme propadli v tom žebříčku hodnocení států až na ty nejnižší místa. A když se ukázalo, že statisticky jsme se zase posunuli ještě do toho, že jsme se stali ještě více skorumpovatelní než předtím. Ale to už je jakási doba minulosti. Ale byly to akce čisté ruce. Dnes máme akci čisté ruce, abychom se chránili proti viru. Tenkrát vyhlásili akci čisté ruce,
aby zatočili s tuneláři a s korupčníky. Mně to připomnělo jednu stať z Božího slova. Že vlastně akce Čisté ruce není vůbec nic jiného, ale ono už se odehrávala za doby Ježíše Krista. Tenkrát ji vyhlásili farizové, tenkrát přišli s touto akcí, aby obvinili Ježíše Krista. Tenkrát ta záležitost nebyla záležitostí hygieny. To nebyla záležitost zatočit s korupčníky. To byla záležitost toho, že hřích je možné lehce sejmout tím, že se obmíjí. Že jinak jsem nečistý, ale tím obřadným omýváním se stávám už čistým. A tak pojďte, přečtěme si tuto stať z Božího slova. Je zaznamenána u Marka v 7. kapitole a já budu číst od 1. verše. Pokud máte Bible, bude dobře, když si je i otevřete a můžete to sledovat. Evangelium Markovo, 7. kapitola, od 1. verše. Zhromáždili se k němu farizeové a někteří ze zákonníků, kteří přišli z Jeruzaléma. Uviděli některé z jeho učedníků, jak jedí s nesvěcujícíma, to je s neumytýma rukama. Farizeové totiž a všichni židé se drží tradice otců a nejedí, dokud si k zápěstí neomíjí ruce. A po návratu z trhu nejedí, dokud se neočistí. A ještě mnoho jiných tradic, kterých se drží, ponořování poháru, čbánu a měděných mis. Farizeové a zákonníci se ho zeptali, proč se tvoji učedníci neřídí podle tradice otců a jedí s nesvěcujícíma rukama? Řekl jim, dobře prorokoval Izajáš o vás pokrytcích, jak je psáno, tento lid ctí mě rty, ale srdce jejich je daleko ode mne. Marná je zbožnost, kterou mne ctí. Učit se naukám, jen jsou jen příkazy lidskými. Opustili jste přikázání Boží a držíte se lidské tradice. A ještě řekl, jak dovedně rušíte Boží přikázání, abyste zachovali svou tradici. Vždyť Mojžíš řekl, cti svého otce i svou matku. A kdo zlořečí otci nebo matce, ať je potrestán smrtí. Vy však učíte, řekne-li někdo otci nebo matce, to, čím jsem ti zavázán pomocí je korbán, to je dar Bohu. Již podle vás nemusí pro otce nebo matku nic udělat. Tak rušíte Boží slovo svou tradicí, kterou pěstujete. A takových podobných věcí činíte mnoho. Když znovu svolal zástup, řekl jim, slyšte mě všichni a rozumějte. Ne co zvenčí vchází do člověka, nemůže ho znesvětit. Ale co z člověka vychází, to jej znesvěcuje. Když opustil zástup a vešel do domu, ptali se ho jeho učedníci na to podobenství. Řekl jim, tak i vy jste nechápaví. Nerozumíte, že nic, co zvenčí vchází do člověka, nemůže ho znesvětit, poněvadž mu nevchází do srdce, ale do břicha a jde do hnoje? Tak prohlásil všechny pokrmy za čisté a řekl, co vychází z člověka, toho znesvěcuje. Z nitra totiž, z lidského srdce, vycházejí zlé myšlenky, smilství, loupeže, vraždy, cizoložství, chamtivost, zlovolnost, lest, bezudnost, závistivý pohled, urážky, nadutost, opovážlivost. Všechno toto zlé vychází z nitra a znesvěcuje člověka. Farizeové vyhlásili akce Čisté ruce. Proč? Oni jsou ochotni spolu se zákonníky 130 kilometrů jít pěšky, aby Ježíše Krista mohli zdiskreditovat.
Oni vyšli z Jeruzaléma a přichází a teď ho pozorují. Chtějí něco nalézt, jak Ježíše Krista obvinit. A protože nemohli nic nalézt, co se týkalo vztahu Ježíše Krista učedníku k Pánu Bohu, nemohli nic najít, co by se týkalo záležitosti zachovávání Božích přikázání, tak najednou zjišťují, že nežijí úplně v souladu s židovskou tradicí. A pro ně židovská tradice měla stejnou úroveň jako Boží slovo. My dnes, když říkáme farizové, tak už máme jednoznačný odsuzující obraz. Ale prosím vás, v tehdejší době farizové to nebyli darebáci. Tak se na ně lidé nedívali. Farizové byli ve velké vážnosti lidí. Byli to lidé, kteří společně se zákonníky vykládali Boží zákon, stavěli nové hranice, aby lid nepřestupoval ten zákon. A farizové měli zvláštní ještě úlohu, že pomáhali lidem, aby pochopili to, co mohou udělat a co už nesmí udělat, aby také hlídali ty lidi, jestli to všechno dodržují. A tím se mysleli, že se zavděčí Pánu Bohu, protože konečně už národ izraelský bude svatý a když bude svatý, tak přijde doba, kdy Pán Bůh mu natolik požehná a oni se stanou zase vládci tohoto pozemského světa. A proto Židé nějakým způsobem měli farizeje ve zvláštní vážnosti. A když přijdou za Ježíšem Kristem a řeknou podle nás takovou mírnou otázkou, jenom říkáme, no tak oni se jenom ptají a říkají, pane Ježíši, jak to tam bylo? Oni říkají, proč tvoji učedníci se, proč oni jedí s nesvěcujícíma rukama, to je s neumytýma rukama. A nám se zdá, jako kdyby Ježíšova odpověď na tuto otázku byla až příliš jednoznačná, možná i řekneme tvrdá. A proč? Proč Ježíš Kristus tak jednoznačně reaguje? Jednak Ježíš Kristus věděl, proč oni absolvovali těch 130 kilometrů a přišli za ním. On znal a viděl jejich úmysl. A Ježíš Kristus je velmi citlivý na to, jestliže člověk skrytě má jiný úmysl a přichází a navenek to vůbec není poznat, anebo jak si zastírá ten pravý úmysl. A znáte to. Někdo se na vás pěkně usmívá, říká vám krásná slova a přitom jeho úmysl je úplně někde jinde. A to je to pokrytectví, které Ježíš Kristus nesnášel. A proto on jednoznačně jde k věci a on jim takto přísně odpovídá. To byl určitě jeden důvod, proč Ježíš Kristus jim tak jednoznačně odpovídá. Ale ten druhý důvod byl možná ještě hlubší a to Ježíš Kristus potom vysvětluje později. Totiž my dnes neznáme žádnou duchovní nečistotu. V naší kultuře to vůbec neznáme. Ale v židovské tradici a v židovské kultuře i podle biblických zákonů, že každý, kdo byl nečistý, se musel vyvorovat společenského života. A tak najednou tradice židovská ještě dala další znečišťující důvody, proč člověk nemůže se zúčastnit toho duchovního společenského života. A jeden z těch důvodů bylo jíst neumytýma rukama. To nebyla záležitost hygieny, to byla záležitost duchovního směru. To umývání probíhalo ráno a vždycky mělo vystačit na 24 hodin. V tom už najednou vidíme, že to není záležitost nějaké hygieny. Ale to bylo nařízení, aby se uchovali jakousi čistotu od hříchu. Protože oni si mysleli, že hřích je něco, co se na nás přilepí jako špína,
co jde velice snadno sundat tím, že se umyjeme. A oni si mysleli, že když si umyjou ruce, že tím pádem už jsou čistí od svých vin a od svých špatností. Dokonce, když si nyní budeme připomínat v tom příštím týdnu, v tom velikonočním týdnu smrt Ježíše Krista, a když dojdeme do okamžiku, kdy Pilát Ježíše Krista odsuzuje, vydává ho na smrt, tak poté, co udělal, on šel a je napsáno a umyl si ruce. Proč? Protože cítil vinu z toho, že toho Krista nevinného vydal a myslel si, nebo přebral od té židovské tradice, že když se umyje ruce, takže on jako nečistý se stává čistým. Víte, tady toto celé je špatné pochopení samotného hříchu a jakým způsobem ten hřích může být očištěn. Hřích není záležitost, která jde smýt vodou. Hřích je daleko hlubší a tragičtější záležitost. To, aby nám mohly být odpuštěny hříchy, nestačí voda. Abychom se stali čistými, nestačí voda. Ale to, abychom se stali čistými, k tomu je potřeba krev Ježíšové oběti. A tak už najednou vnímáme, jak zlehčili Židé to Boží slovo tím, tou svou tradicí. Když najednou představovali lidu, že stačí se omýt, aby člověk už nebyl nečistý a stal se čistým. Ježíš Kristus na to reaguje a celou záležitost vysvětluje. Ani učeníci to nechápali. A proto dává to naučení. A říká, víte, hřích je na tom tak, že nás neznesvěcuje to, co do nás vchází, ale to, co z nás vychází. Já se tady možná vrátím do minulosti. Ano, i my, když vychovávám děti, tak častokrát říkáme, aby se varovali určitého prostředí, určitého špatného vlivu, protože je to něco, co nás může strhnout na špatnou cestu. A svým způsobem je to pravda. Ale Ježíš Kristus tady toto staví úplně do protikladu. On říká, že není záležitost hříchu toho, že máme, že na nás je hříšný vliv, že hřích přichází zvenku. Ale Ježíš Kristus konstatuje, že hřích je tak hrozný, že vychází z našeho srdce, že vychází zevnitř. Víte, kdyby hřích na nás přicházel zvenku, pak opravdu by stačilo si umýt ruce a byli bychom čistí. Potom by stačilo se obmýt a byli bychom čistí. Ale hřích není záležitostí, že přichází na nás zvenku. Ježíš Kristus říká, že hřích vychází z našeho srdce. A tak to není chránit se věcí zvenku. Ale Ježíš Kristus říká, že se máme chránit záležitosti našeho vlastního srdce. Celá ta záležitost, Ježíš Kristus říká, tak pochopte, přece to, co se do vás vchází, to, co do vás vchází, tak zase vychází do hnoje. Tady to je otázka, Ježíš Kristus zde neřeší otázku čistého a nečistého, nečisté stravy. Ale on zde řeší otázku duchovní nečistoty jezení něčeho neumytýma rukama. A tak říká, vás přece nemůže nic nesvěcit, co přichází zvenku, protože vy sami, z vás vychází ta nečistota. A to je něco, co možná překvapuje nás i dnes. Protože
I my si kolikrát myslíme, že jsme hříšní právě proto, že žijeme v hříšném prostředí a že žijeme v okolí, kde je hřích. Ale ono to vážně vůbec není pravda. Protože Kristus říká, my nejsme hříšní kvůli hříšnému okolí, my jsme hříšní proto, protože my máme hříšnou přirozenost. Hřích se rodí v našem srdci. A to je daleko větší problém a to se nedá smýt vodou. Vzpomínám, že kolikrát mi bylo řečeno, nechoď tam a tam nesmíš. A možná i správně, také když vychovávali jsme své děti, anebo když vychováváte své děti, také říkáte a také bráníte, aby do určitého prostředí nechodili. Proč? No protože to prostředí má na ně negativní vliv. Má. Ale tím, že zamezíme někomu chodit na určitá místa, ještě nezamezíme tomu, že ten člověk není hříšný a že není původcem a že není tvůrcem právě těch hříchů a nečistoty. Víte, Ježíš Kristus, ten chodil na nejhříšnější místa tohoto světa. On přeplavil se i přes Galilejské moře a šel do pohanské krajiny, kde Židé by nešli, protože se nechtěli nakazit nějakým špatným prostředím. Ježíš Kristus se dokonce setká s ďábelníkem. On se setkává s hříšníky. On jde do toho prostředí, ale on tam nejde do toho prostředí proto, aby se pobavil její hříšnosti. Aby se dozvěděl nebo něco viděl, co oni všechno špatně dělají, aby potom mohl vyprávět to třeba těm druhým nebo káznit ty druhé. On tam jde do toho prostředí, ne aby obdivoval hřích nebo aby se setkal s hříchem, ale on tam jde proto, protože věděl, že tam jsou hříšníci. A on tam šel k těm hříšníkům, aby jim pomohl. Aby také jim řekl, že nestačí na jejich hříchy voda, ale že přichází daleko kvalitnější kapalina. Že přichází něco daleko silnějšího, než je voda. A což je samotná oběť našeho stvořitele Ježíše Krista. Ano, neříkám, chraňme se určitých špatného prostředí. Ale jestliže je tam člověk, kterému můžeme pomoci, je tam člověk, kde bychom mohli ukázat na Ježíše Krista, protože jinde nejsme schopni mu představit, pak věřím, že i to je místo pro nás, abychom šli, abychom pomáhali právě těm hříšníkům, abychom jim ukazovali, že Kristus je miluje a že je máme také rádi i my. Nebojme se hříšného prostředí ve chvíli, kdy milujeme Hospodina a milujeme hříšníky. Protože pak nám Pán Bůh dá sílu, že hřích nenávidíme a hřích se nás nedotýká. Není to něco, co by zvenčí přicházelo dovnitř. Problém je to, co ze srdce lidského vychází. Bratři a sestry, vážní přátelé, nepřemýšleli jste už ve svém životě, jak to, že někdy v okamžicích, kdy vy chcete udělat dobré věci, kdy toužíte, abyste přinesli pokoj a radost, najednou se to jaksi ve vás zvrtne. A vy celou situaci změníte, vy přinesete napětí, obvinění, jste arrogantní, jsme nabubřelí, dokonce si pomáháme i lstí a možná i podvodem a já nevím čímkoliv. Nechceme dělat špatnosti a najednou máme blízko něco vzít někomu, máme blízko být k tomu, abychom byli nevěrní, máme blízko k tomu, abychom někoho ponížili. A přece takový nikdo z nás nechce být. Nebo kdo by chtěl takový být? Nikdo nechce. A najednou to je a my jsme celý, jak si z toho
rozmrzelí, či nevíme, jak si s tím poradit, protože nás to samotné překvapilo. A Kristus říká, to je proto, protože hřích se rodí ve vašem srdci. Vy jste tak tím hříchem už prolezli, že vychází ten hřích z vás. A Ježíš Kristus přímo ukazuje, jaké hříchy, on je tam jmenuje, já je nebudu už znovu číst, jaké podlosti dokáží vycházet z lidského srdce. A na tom jsme všichni lidé stejně. Nikdo z nás není lepší ani horší. Z každého z nás vychází tato nečistota. Když Ježíš Kristus říká a vysvětluje to svým učedníkům, potom jednoznačně říká, že tady nepostačí akce čisté ruce. Na tuto záležitost je třeba něco jiného. Pro Pána Boha akce čisté ruce v duchovní záležitosti nemá žádný význam. Ale pro Pána Boha má význam pouze akce čisté srdce. Akce čisté srdce. A když bychom vyhlásili akci čistého srdce, tak jak Ježíš Kristus říká, blahoslavení čistého srdce, ne čistých rukou, ale čistého srdce, tak najednou se ptáme, jak získat to čisté srdce. Jak dosáhnout čisté srdce. A toto už není v našich silách. Toto už není v naší moci. Na to už nestačí voda, kartáč a mýdlo. To je tak dobré na ruce. Ale vykartáčovat si vlastní srdce není možné. A tak Bible nám nabízí řešení. Řešení z tohoto stavu. Bídný já člověk. Kdo mě z toho vysvobodí? Jak krásné je, že žijeme v době, kdy zpětně se můžeme podívat už na celý plán spasení, který připravil Hospodin pro člověka. Jak můžeme sledovat, že přišel na tuto zem sám Bůh v podobě člověka, aby nevyhlašoval akce čisté ruce, ale aby vyhlásil akce čistého srdce. A říká, ne voda vás očišťuje od znečištění, ale je to moje oběť. Je to oběť lásky. Je to moje moc, která může vyčistit vaše srdce. Víte, v Biblii jsme nazváni, že jsme chrámem Božího ducha. A proto Ježíš Kristus vešel do chrámu, aby ten chrám vyčistil, tenkrát pozemský chrám. A tím on ukazuje, že on má tu moc vyčistit i chrám našeho srdce. Proto ve zjevení Jana je také hovořeno poselství Laodicejské církvi. Je řečeno, já stojím u dveří tvého srdce a já čekám, že mi ho otevřeš. A my říkáme, Pane Bože, já ti ho nemohu otevřít, to moje srdce je příliš hříšné, tam je příliš nečistoty. A jako kdyby Ježíš Kristus klepal a říká, a právě proto, že tvoje srdce je tak hříšné, tam příliš nečistoty, proto já stojím a proto tě žádám otevři. Protože sám nejsi schopen se očistit. Sám nemáš sílu k žádné změně. Sám na to nestačíš. Já se nebojím žádného hříchu, protože já jsem nad hříchem zvítězil. Jedině já mohu vyčistit tvé srdce od hříchu. Já ti to všechno mohu odpustit. A já ti mohu dát sílu k daleko lepšímu životu, kdy už z tvého srdce nebude vycházet nečistota, ale bude vycházet můj duch, kdy bude vycházet můj obraz života. A já skrze tebe, skrze tvé vyčištěné srdce, chci, aby se lidé setkávali spolu se mnou. To je neskutečné zaslíbení a neskutečná výzva. Víte, to všechno, jak si mě připomínalo, připomíná právě v té chvíli, kdy znovu klademe důraz na čisté ruce.
A je to správné, že v této době klademe důraz na čisté ruce. Ale chci vám říct, že ještě něco důležitějšího než čisté ruce. To nejdůležitější je čisté srdce. Protože blahoslavení čistého srdce, nebo oni budou vidět Pána Boha. A tak výzva, umývejme si ruce. To je potřeba. Ale to nejdůležitější, abychom otevřeli své srdce Ježíši Kristu. A on vstoupí. On vstoupí do té nečistoty a tam, kde je Kristus, tam nečistota a hřích ustupuje a je to čistota v jeho obětí a my jim můžeme být už naplněni. Bratři a sestry, já vám i v této době přeji, ať akce čisté ruce nás ochrání od nemocí. Ale především, o co žádám a o co prosím Pána Boha, ať akce čisté srdce je tím nejpodstatnějším pro nás i v této době, ať otvíráme svá srdce Ježíši Kristu, aby vstoupil a aby jej vyčistil. Pán Bůh s vámi, hodně síly do dalšího života vašeho v ten další týden a už se neskutečně těším, až tato doba nouzová pomine, až se budeme moci znovu setkávat, až si vás nebudu muset jenom představovat, ale až budeme mít ten osobní hřejivý kontakt vzájemný. Pán Bůh ať vás provází. A nezapomeňte nejenom na ruce, ale nezapomeňte na srdce. Pán Bůh s vámi. Amen.